Takže ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z World of Tanks. Takže jak to všechno probíhá? No, probíhá to tak, že už mě dva dny nefunguje hlasová komunikace World of Tanks. Mikrofonem to není, kabelem to taky není, firewallem to taky není, ten je otevřený. Tak já nevím. Na fóru mě nic neřekli, VGčko se nad tím neuvažuje asi, je mu to jedno, že mě nefunguje mikrák, nemůžu mluvit. Jsem na to naštvaný teďka, že to druhý, vlastně už je to třetí den už nemůžu mluvit s kolegy, s kamarády, s hráči z klanu a s ostatními. Sere mě to vážně. Tak moc sere, že jsem se nabavil káve dvojku na zeleno. Kdyby tam byla červená, tak by jsem si ho nabarvil na rudě červenou, ale ta tam bohužel není. Zůčko? Nejde vidět. Nešlo vidět, zkusil jsem to na blinda, bohužel jsem nic zatrpěl. Pěkně napálený na to. A to sučko tam zdá se pořád je. Výborně. Musím ještě jeden blind. Měli by ho spotnout to sučko tady. Proč tím lightem kempíš tady a ty... Ježišmarja, co zase dělají ti naši dva lighti? Jeden kempí, druhý... No a druhý taky, no. Já už svítím, za chvíli mě trefí součko. Já jsem to říkal, ty vole. Že mě trefí součko. A hlavně, že tam svítí a nikdo ho nedokáže trefit, ty vole. To je zase... Navíc jsem totálně v prdeli, co se týče kreditu, protože jsem úplně na nule. No prakticky nejsem na nule, mám 30 kreditů momentálně. Pál! Hoř svině. Dorážím, teď jsem momentálně vystřelil. No ta 58 to nemůže dorazit asi, co? Ty vole. KV2R. Zrovna je v prodeji za 650 korun standardní balíček. To určitě bych potom skočil, no, ani náhodou, jo. Já jsem byl šťastný, že jsem byl za nějaké 300 tehda. Tak buď tam vyjdeš ty, nebo tam vyjdu já, ale já chci trefit KV85. Pěkná rána. Tady je, součko. Aha, už není, no. Ale tady to potřebuje do prdele spotnout, co tam sakra stojí s tou... ti naši pateři. Kurňa. Snad jebne. No, ještě že tak. A kam ty zestahuješ, sakra? Aha, je 43. Nabím za 10 sekund. Připraven k palbě. 7, 6, 5. 4, 3, 5, to hodina. Není nikdo za mnou? Ne, není. Pál! Výborně, pěkná trefa. Ještě zbývá ta KV2R. Měl bych si vyléčit velitele. Jak to tak vypadá? KV2 mě vypne za full, protože mám 200 HP. Ale kde je R-ko? Tam vedeš ty, anebo tam vedu já? Mně se tam ale moc nechce. Aha, tam je R-ko. Akorát, že R-ko teďka nebude mít klopet. Tam se musí najet rychle. To půjde ještě.
Já ale taky teďka nemám sklopení, tohle je takové hlubo. Ty vole, helka, to je tak na sebe tohleto. A zas tu není žádný like, který by to spotnul. Kurňa. Co tu sakra dělá ta 12 tuna? Stojí tam. VKčko taky jede pozadu, jak kde byl. To jsou bitvy jako mě na prdele tohleto poslední dobou. Je to čím dál tím horší. Horší, horší a horší. Takže to velkou. Tak už zapte ty dva šmejdy, sakra. Lajti dělají hovno. No, Brett je tamhle. To je očerčil, nevidíš toho loketa vlevo? No asi nevidí. Je tupej. Ale jo, celkem jsem si zastřílel. To uvidím podle vydělávky spíš. Tak, kolik jsem vydělal? Aha, získal jsem odměnu. Dva univerzální fragmenty, to jsem šťastný. Na odřad nejdu na ovku. A zkušeností mám bělou. No, dobré. Testopadně jsem poškodil rasistu, druhé testopadně na rádio, palivovku a pás. A 85 jsem dal páseček. A P43 mě cinkla. No a na želke, kde jich Firefly, M-ko a 150 udělali totální hovno. Ale úplné hovno. No, 36 000 normální vydělávka, odměna za plnění misi 50 000, no to je lepší, no výborně. Tak asi další bitva z KV. Jak to, že se automaticky neopravila? Jo, chybí jeden náboj, no. Dobrá, opravíme to tak a mám opravenou kávu, jako jak se děl mě.